Babička Božena Němcová, část 12. Jiří Stiv se nezbláznil radostí. Neměla jsem více šatstva, než co jsem měla na těle. Jiří mi hned koupil sukni, kabátek a granáty na krk k odavkám. Ostatní mi zaopatřil strýc. Jsou to ty samé granáty, co mám. Mezulánka na háčové barvy a oblakové barvy kabátek. Povnici odešli, strýc jim dal sebou list, že tam několik dní zůstane a s ním přijedu. Více nepsal nic. Lepší bude, když si to povíme, mínil. Třetí den ráno jsme měli oddavky. Vojenský kněz nás oddával. Paní Liduška byla starosvata, Lehocký byl mládkem, jeho sestra družice strýc a ještě jeden měšťan svědky. Ostatně tam nebyl nikdo. Paní Liduška nám vystrojila snídání a tak jsme ten den v bázni boží a v radosti strávili. Vzpomínají se jen na ty naše domů. Paní Liduška škálila Jiříka u stolu. Ústavičně mu říkala, vy, vy, pane ženichu, ani vás nepoznávám. To není ten zamračený pan Jiřík ale není divu, že vám zase tvář září. Mluvilo se sem, tam, jak už to bývá. Jiří chtěl hned, abych u něho zůstávala. Stříc tomu ale nedopustil, až se přivrátíme z Čech a z vambeřické pouti. Za několik dní jsme jeli do Olešnice, já a stříc. To divení, že jsem ženou, a matčin pláč, že je Jiří vojákem, nemohu vám popsat. Moje máma lomila rukama a ustavičně naříkala, že ji chci opustit, do ciziny jít a za vojákem, až mi přitom vlasy stávaly. Tatík ale vždy rozumný a moudrý rozhodl. Teď konec, prál. Jak si ustlali, tak budou spát. Mají se rádi? Ať spolu zkoušejí. Ty, mámo, Víš, že zprovne opustila také otce i matku? A to je určení každého děvčete. Kdo za to, že Jiříka potrefila ta nehoda? Ostatně tam není služba dlouhá. Až si tu robotu odbude, může přijít sem. A vy kmotra, upokojte se. Jiřík je moudrý hoch a stýskat se mu nebude. O to už se postaral. A ty, madlo, neplač. Pán ti dej štěstí, s kým si šla kortáři, s tím, abys také šla do hrobu. Těmi slovy dal mi tatík požehnání a slze ho polili. Mámy také plakali. Moje máma, jak živa ovše starostlivá, měla hlavu plnou. To je rozum od tebe, kárala mne, Nemá tam kouska peřin, ani nářadí, ani šat a vdá se. Což jsem na své nohy vstala, jsem neviděla takový obrácený svět. Dostala jsem pořádné vybití a když jsem měla všechno v pořádku, vrátila jsem se k Jiříkovi a neopustila ho až do smrti. Ta nešťastná vojna, kdyby té nebylo, Mohl tu ještě být. Vidíš, že vím, milá holka, co je radost i co je žalost. Že vím, co je mladost i nerozum. Dokončila babička položíc smírným usmáním suchou ruku na krystlino kulaté rámě. Mnoho jste zkusila, babičko, ale přece jste byla šťastná. Dostala jste to, co srdce žádalo. Kdybych věděla, že budu i já po všem trápení šťastná, ráda bych je snášela a byť musela i na mílu čtrnácté let čekat, pravila Krista. Budoucnost má Bůh v rukou. Co bude, to bude. Tomu se holka nevyhneš. A nejlíp, když se odevzdáš pevnou důvěrou do vůle boží. Jak pak jinak? Ale člověk se nemůže mnohdy spamatovat. A jestli mi Jakuba odvedou, budu naříkat. S ním odejde všecka radost. S ním moje jediná podpora ztracena. Jak to mluvíš, Kristo? Nemáš-li otce? Mám otce, hodného. Pán Bůh mi ho zachovej, ale je přece již starý, broukavý. Již letos ustavičně chtěl, abych šla za muže, aby ho měl kdo zastat. Což budu dělat, až jestli Kuba odvedou? A já si přece jiného nevezmu. A kdy, kdyby se všichni na hlavu postavili, pracovat budu do úpadu, aby neměl tatík co broukat. A když to nepůjde, nepůjde. Vdávat se nebudu. Ach, babičko, vy mi ani nevěříte, jaké já mám trápení v té hospodě. Nemysleteš na práci, bože chraň, z té já si málo dělám, ale to, co musím přeslechnout, to mne mrzí. A od toho si nemůžeš pomoci? A prosím vás, jak? Kolikrát jsem řekl otcovi, vidíte, tatínku, tak a tak, tak to je. Netrpte takových hostů, ale on nerad komu co řekne, Nerad by si hosty zradil. A tu mě vždycky říká. <kly> Prosím tě, holka, řekni, co chceš. Jenom nebuď hrubá. Ať se hosté nezradí. Víš, že je to přece naše živnost. Nemám být hrubá nevlídná. Jsem-li přivětivá. Stanu se zase v jaké hůbě ohriskem veselá, zpěvavá, jak se vždy byla, sotva budu. Co si tedy počnu? Kdyby to byli jen nějací darmotlachalové, já bych je brzo sklidila. Ale pan správce a písař ze zámku, to jsou horší hosté. Těch mám plný žaludek. Já se vám to stydím říci, jak mě ten starý kozel pronásleduje. A jako by mi to někdo šeptal, že on si dá záležet, aby dostal míru z krku, protože ví, že je to můj ochránce, že se bojí, aby se mu nestalo to, co Taliánovi. Dělá, jako by chtěl Richtářovi udělat vděk, ba zase za cenu mstí se. Vždy. Ale Filuta myslí na sebe. Tatík, ten se ho bojí. A máma, chudák, to víte jako by již na světě nebyla. Víc leží, než chodí. Té nemohu s takovou věcí přijít. Kdybych vdaná byla, všecko by to bylo jinačí. Když by se mi někdo nelíbil, řekla jsem jen Mílovi a jestli ho nemohl vystranadit, pozoroval ho, že se netroufal ten člověk hrubě na mne kouknout. Ach, babičko, kdybych já vám to mohla vypovědět, jak on mne má rád a já jeho. Ale to se nedá. A děvče, podeprouc lokte o kolena, vložila tvář do dlaní a zamlčela se. V tom samém okamžení vstoupil tiše, nepozorován, míla do zahrád. Jeho krásná tvář byla bolestí rozryta, jasné oči skaleny. Tmavokaštanové kučery okolo čela se točící byly ustříhány. Místo furianské vydrovky měl na hlavě vojenskou čepici a na ní struček jedli. Barunka se míli lekla. Babičce sklesly ruce do klínu. Tvář jí zbledla a tiše zaše potěště pámu když Ale krystlá hlavu pozdvihla a míla ruku jí podávaje, skoro bezzvučným hlasem řekl: Jsem voják, za tři dny musím do hradce, padla mu bez smyslu do náru. Kapitola 15. Druhý den, když šla babička dětem jako obyčejně naproti, bylo její první slovo. Hádejte, děti, kdo je u nás? Děti se trochu zarazily, nenapadlo jim hned. Až baronka zvolala, pan Bajer, vidíte, babičko, úhodlás a přivedl sebou svého synka i je, to jsem rád, poběhneme k němu, vykřikl Jan a již také utíkal a vylím za ním, že jim kabely jen tak od boku odskakovaly. Babička volala, aby šli jako lidé a neletěli jako zvěř. Ale kdeže pak hoši byli? Skoro bez zdechu vrazili do sednice, matka chtěla je kárat, ale pan Bayer natáhl po nich své dlouhé ruce vyzvihl jednoho po druhém, objav je, líce jim políbil. A co jste celý rok dělali, jak jste se měli? Ptal se hlubokým hlasem, který se v malé prostoře silně odrážel. Chlapci hned neodpovídali. Zraky jejich utkvěly na chlapci a s barunčině sláří, kteří stál vedle pana Bajera. Byl to hezký hoch, zcela otci podoben. Ovšem, že jeho údy neměly té hranatosti, co otcovi. Tváře, že měl kvetoucí a z očí, že zářila jen dětinská radost. Aha, vy koukáte na mého hocha. No, tedy se na něj podívejte a podejte si ruce, abyste byli dobří kamarádi. Tak to je ten můj orel. Tak mluvě, stačil synka ku předu, který bez ostýchání chlapcům ruce podával. V tom přišla barunka s babičkou i s Adelko. No, a tu vidím barunku, s níž jsem, o níž jsem vám doma povídával, že mi vždy nejprvnější přijde dát dobré jitro, když tu nosuju. Letos ale, jak vidím, je to jinaké. Chodíte již do školy a tu musí jeník zároveň vstávat s barunkou. A jak se vám líbí ve škole? Nechtěl bys jen raději po lese? Vidíš, můj orlík musí se mnou na čítání, na hory. On bude umět pomalu tak střílet jako já. Vytával se a spolu vypravoval myslivec i sa obklopen dětmi. O, ani jim to nepovídejte, pravila babička. Jeník se hnedle poplaší a bude chtít orlovou ručnici vidět. No což, ať se na ní podívá. Jdi orlíku, přines mu ji, vždyť není nabitá. Není, tatínku. Poslední ranou střelil jsem, jak víš, pokáněti, řekl chlapec. A zastřelil si je, tím se můžeš pochlubit. Jdi, je chlapcům kázat. Chlapci vyběhli radostně s orlem ven. Babičce to ale nedalo, ačkoliv ji pan Bayer ujišťoval, že orlík pozor dá, přece šla za nimi. Ale ty se jmenuješ jako pták? Tala se Arle Adelka Orla, když byli venku, a Jeník i Vilím zastřelené káně prohlíželi. Já se vlastně jmenuju Aurel, usmál se synek na Adelku, ale tatinkovi se líbí lépe říkat mi Orel. A mně se to též líbí. Orel je pěkný pták. Naš tatínek jednou orla zastřelil. To si myslím, povídal Jan. Já ti ukážu orla a mnoho zvířat. Mám je namalované v knize, což jsem dostal v loni vázaného. Pojď se mnou. Joška, táhl Orla do sednice, kde mu hned knihu ukazoval. Orlovi se zvířata velmi dobře líbila. A pan Bayer též s velkou libostí list od listu prolížel. To jsi v loni neměl? ptal se Jana. To jsem dostal vázaného od komtesy. A ještě jsem dostal pár holubů od krystly a králíčky od myslivců a od bavičky dvacetník a od rodičů na šaty chlubil se Jan. Ty jsi šťastný hoch, začal pan Bayer, dívaje se do knihy. A vyda právě lišku usmál jsem, jako živa. Počkej, kůže, tobě musím posvítit. Velmi mysle, že to platí vymalované, divně se na něho podíval, až pan Bayer s usmáním řekl. Neboj se, této tvé lišce nic neudělám, ale jedné v horách, která je jí podobná, to musíme skřípnout, dělá nám mnoho škody v lese. Snad i Petr chytné. Já s ním byl pastí klást, než jsme odešli, mínil Orel. I hochu, liška je desetkrát chytřejší než Petr. Ta má spády, že by si člověk ani nepomyslil. A dokonce byla -li už jednou v pasti, jako ta, co na ní číhám, mrcha. Nalékli jsme na ní pečení. Mínili jsme, že ji musíme dostat. Měla hlad. I co neudělala. Kůže ukousla si, ukousla si přeraženou nohu a utekla. Teď ji sotva dostaneme. Škodou člověk zmoudří. A liška má věru tolik rozumu jako člověk, vypravoval myslivec, ustavičně listy obraceje. Vždyť se nadarmo neříká, že je někdo chytrý jako liška, pravila babička s úsměvem. Tu je orel, tu, volali chlapci, dívající se na krásného ptáka s roztaženýma křídlama, jak se vrhá na lup. Právě takového jsem zastřelil. Byl to krásný pták. Skoro mi ho bylo líto, ale co dělat? Taková příležitost se hned nenaskytne člověku. Trefil jsem ho dobře, a to je hlavní věc. Jedné zvíře mořit. To já také říkám, ozvala se zase babička. Ale že vám není líto té zvěři, pane Bayer. Já bych nemohla žádné zvíře zastřelit ti, povídala barunka. Ale zaříznout můžete, smá se pan myslivec. A co lepší, když zvíře netušíc nebezpečenství jednou ranou padne? A nebo když je dříve chytáním uplašíte, přípravami ustrašíte a pak teprve podřezáváte? A mnohdy ještě tak nešikově, že vám polozabité uletí. My nezařezujeme drůbež, upírala barunka. To horša, ta je nelituje. A pak je hned po nich. Chvíli ještě bavili se děti se zví o zvířaty, pak je ale volala matka k večeři. Jindy vyprávěli, vyptávali se děti pana Bajera na hory. Chtěli vědět, zdali nezabloudil do rýbrcoulovy zárádky a všeli co jiného. Tenkrát ptali se ústavičně jen orla poslouchají se s velikým podívením, když jim mladý chlapec povídal o nebezpečenstvích, co s otcem již přestál, o zvířatech, které zastřelil, když jim popisoval ohromné balvany sněhové, které v horách leží, jak zasypou celé vesnice, takže jako pohřbeny pod nimi jsou a lidé chtějí na povrch, obyčejně komínem ven vylézají a každý od svého stavení cestu klestit musí. To vše ale Jana neostrašilo. On si přece jen přál být již v tom stáří, kdyby mohl k panu Bajerovi do učení. Až ty budeš u nás. Pak mi dá tatínek na výměnu k myslivci, abych i lehčího myslivectví okusil. O to je škoda, že nebudeš doma, mrzl se Jan. Nebude se ti stískat. Máme ještě dva mládence. Bratr Čeněk je tak velký jako ty, a sestra Mařenka bude tě mít ráda, pravil Orel. Co zatím děti sedíce na dvorku poslouchali Orlova vyprávování a skrze krystaly, které jim byl přinesl, do světla nahlíželi? Poslouchal pan Bayer babičku, vypravující o povodni a o všelikých novinkách, které se byly za celý rok přihodily. A rodina mého pana bratra na Rizmbrku zdráva? Ptal se myslivec. I zdrává, povídala paní Prošková. Anuška hodně roste, chlapci chodí na červenou hůrku do školy, mají tam blíž než do města. Divno je mi, že se tu ještě pan myslivec není, řekl, že se staví vás přivítat, až půjde na čekanou. Byl to ráno a přinesl se mi zprávu ze zámku, že došel z Vídně list. Šla jsem hned do zámku a dozvěděla se, že je komte se už lépe a že snad kněžna na obžínky přijede a z 14 dní zde se zdrží a pak do Florencie odjede. Mám tedy naději, že nám tatínek přes zimu zde zůstane. Nevezme prý kněžna komonstvo sebou. Za kolik let jednou budeme zase delší čas pohromadě. Dávno byla již paní Prošková tolik nemluvila. Dávno tak spokojena nebyla jako ten den, co dostala potěšitelnou novinu, že manžel přijel. Chvála pánu bohu, že ta slečinka z té nemoci vyvázla. Byla by věčná škoda toho mladého dobrého stvoření. Všichni jsme prosili pána boha, aby jí pomohl. Včera tu ještě cilka Kudonovic pro ní plakala. Měla by proč plakat, mínila paní Prošková. Pan Bajer ptal se, jak to míněno. A babička vypravovala mu svoji návštěvu v zámku, Přičemž ovšem komte se zás, přičtla zásluhu, kterou o dobrobit Kudrnovic rodiny měla. Já slyšel, ptal se myslivec, že je komteska dcera, v tom zaťuká někdo na okno. A to je pan Kmotr, znám ho poťukání. Jen dále, pojďte dále, hodně hlasitě, zavolala paní Prošková. <těk> Lidi mají zlé huby, odpověděla babička na myslovcovou otázku. A kdo v slunci chodí, stíny ho následují. To jinak není. Co na tom je, ať je, či je. Pan Kmotr Rýzenburský vešel do dveří a oba myslivci srdečně se vítali. Kde jste se zabavoval, že tak dlouho nejdete? Ptala se babička ouskostně úzkostně hodíc okem po ručnici kterou pan myslivec ve psa věšoval. Měl jsem rostomilého hosta, pana správce. Přišel pro dříví, prodal si deputát, teď by byl rád, měl napřed zase dříví a chtěl by člověka svádět k partikám. Ten by mi vypadl. Já hned čul, že s něčím podobným jde, poněvadž přišel jako Mílius. Ale pověděl jsem mu to dopravdy. Také jsem mu dal ťavku za mílu toho hocha je mi líto. A krystli též. Dnes ráno stavě se u nich na holbičku, ulekl jsem se, jak vypadá. To má ten safraport. Pan myslivec se pláce přes ústa. Vzpomena, že sedí u babičky na svědomí. Co stalo? To se stalo? Ptal se Bayer a babička ráda vypravují, spověděla mu mílu v odvod i příčiny. Jo. Tak to je na tom světě? Kam se člověk obrátí, všude najde trápení a bídu mezi velkými i malými. A který žádné nemá, ten si je udělá, povídá Bajer. Neštěstíma bolestí očistuje se člověk ode všech šlaků jako zlato ohněm. Bez bolesti není radost. Kdybych věděla, jak, pomohla bych ráda tomu děvčety. Ale nemožno. Musí prozatím snášet, jak se dá. Nejhůř jí bude zítra, až míla odjet. Tedy zítra už odjede, díval si myslenec. No toť mají naspěch. Kam přijde? Do Hradce. Konáme tedy stejnou cestu. Jenže já s plavci na vorech po vodě a on po zemi. Chlapci přiběhli do sednice. Jan a Vilím ukazovali panu myslivcovi káně, jež byl Orlík zastřelil. Orlík pak otci povídal, že byli u splavu a tamže viděl bláznivou Viktoru. Ještě je živá ta osoba, díval se pan Bajer. Ba, ubohá, lépe by jí bylo v zemi, než jí na zemi je, odpověděla babička. Ale schází již, stárne. Málo kdy je jí slyšet zpívat, leč za světlých nocí, ale u splavu přece sedí, kouká do vody. Mnohdy přes půlnoc, pravil myslivec. Včera jsem šel okolo ní, trhala proudí vrbové a házela je do vody. Bylo již pozdě. Co tu děláš? Povídám. Ona nic. Ptám se jí po druhé. Tu se pro mě obrátí, zajiskří očima. Myslel jsem, že po mě skočí, ale snad, že mne poznala, nebo co jí hlavou prolítlo. Obrátila se zase k vodě, proutek za proutkem házela přes splav. Nikdy s ní nemůže člověk ničehož pořídit. Je mílý to. Přál bych jí ukončení toho bídného živobytí. Ale kdybych ji neviděl sedět u splavu, kdybych neslyšel, když stojím na čekání, její písnič chybělo by mi cosi. Stýskalo by se mi, řekl mydlivý myslivec, drže ustavičně v rukou. Když člověk na něco zvykne, těžko odvykat, pravil Bayer, klada rozžatou hubku do krátké hliněnky drátované, a když si několikrát pořádně zabavčil, pokračoval. Ať to již na člověka zvíře nebo věc. Tak já jsem zvyklý, když jdu na cestu, na tuto dýmku. Moje matka spodobné kouřívala, jako bych ji viděl sedět na zápraží. Cože? Vaše matka kouřila? S podívením zvolala barunka. V horách ženské mnoho kouří, zvláště staré babičky, Jenže místo taváku bramborovou nať a dostanou-li višňový list. No, myslím, že je to chutné, pravil myslivec, nakužuje si též, ale do malované porcela. Tak mám i jistá místa v lese rád, začal zase Bajer, na nich se vždy mimovolně zastavím, která jsem si zamiloval, že mne upomínají buď na jisté osoby, a nep na milé, nep nemilé okolnosti mého života. Kdybych chtěl na těch místech jediný strom, kdyby chyběl jediný keř, chybělo mi, chybělo by mi, co si tam. Na jednom místě je to strázná, srázná výše, stojí osamělý smrk. Je to starý strom, rato lestí ho, se z jedné strany chýlí nad hlubokou propastí, v jejich rozpuklinách sem a tam kapradí, nebo kříček jalovce roste. A v dole žene se potok přes skaliska, a tvoří samé vodopády. Nevím sám, jak se dělo, ale k tomu vždy jsem zabloudil, když mě něco soužilo a nějaké neštěstí mě potkalo. Tak když jsem chodil za mojí ženou a domníval se, že ji nedostanu, rodiče její bránili a teprve později svolili, tak když mě umřel nejstarší syn, i když mi maje stará matka zem, Vždy jsem vyšel z domu, šel bez síle, nekoukal se ani vpravo, ani vlevo, a mimovolně nesl mne nohy do divokého dolu. A když jsem se odstnul nad propastí u zasmušlého smrku, když jsem viděl před sebou vrcholé hor, jeden nad druhým, jako by se mne tíže spadla, já jsem nestyděl plakat. Když jsem drsné tělo stromu obejmul, Zdálo se mi, že je v něm život, že rozumí mým žalobám. A ratolesti jeho chvíle mi nade mnou zašuměli, jako by se mnou vzdychali a povídat mi chtěli o stejných bolest. Bajer se zamlčel. Velké jeho oči byly obráceny na světlo, na stole hořící. Z úst hrnuli se místo slov lehounké obláčky dýmu ke stropu, provázené jeho myšle. Bavěru, Člověku se někdy zdá, jako by ty stromy živy byly, řekl Lýzemburský myslivec. Vím to ze zkušenosti. Jedenkrát, je tomu již několik let, vykázal jsem stromy k porážení. A jiný nemohl jít. Já šel k kácení dohlížet. Drvaštěpové přijdou a hotují se porazit nejdříve krásnou bří. Ani poskvrnky na ní nebylo. Pěkně stála jako pana. Zahleděl jsem se na ní a tu se mi zdálo. Je to k smíchu, ale bylo mi tak, jako by se mi k nohom skáně, skláněla. Ratolest mi jako by mne objímala. A do uší mi znělo, proč chceš usmrtit můj mladý život? Co jsem ti udělala? V tom zaskřípělo ostří pily po kůře a vydělo jí do těla. Já nevím, jestli jsem vykřikl, ale to vím, že jsem chtěl zdržovat drvoštěpy, aby dále neřezali. Když se ale na mne s podívením dívali, zastyděl jsem se, Nechali pracovat. Ale utekl jsem do lesa. Celou hodinu jsem bloudil a ustavičně mne ta myšlenka pronásledovala, že mne bříza prosí, abych jí život nekazil. Když jsem se konečně přemohl a na místo došel, byla pora. Ani lístečku se na ní nehýbalo. Jako mrtvé tělo. Mne pojela lítost, jako bych byl vraždu spáchal. Kolik dní do mě nic nebylo, ale nezmínil jsem se nikomu a kdyby právě dnes řeč o tom se nebyla strefila, nebyl bych se nikdy o tom zmínil. Také se mi jednou podobně vedlo, začal svým hlubokým hlasem Bayer. Měl jsem odvést zvěř do důchodu. Jdu na lo. Tu mi přijde do rány srna. Pěkné zvířátko, jako by je vysoustrohoval. Vesele se ohlíželo po lese a popásal. Napadla mne lítost. Myslím si, nejsi blázen? K čemu je to? Střelím, ale ruka se mi čásla. Trefil jsem srnu do běhu. Sklesla. Nemohla utéci. <kly> Pes se k ní nal. Já mu ale nadal. Co si mi bránilo nechat ji blížit? Šel jsem k ní a nemohu vypovědět, jak bolestně se to zvířátko na mě podívalo. Pro i žalobně. Vytrhl jsem nůž a vrazil jí ho do srdce. Zatřeli si se jí údy a bylo po Já se ale potom pustil do pláče. A od té doby, no, co bych se za to styl? No tatinek už nechce střelit na srnu. Rychle vyjel Dobře, spověděl. Kdykoliv mířím, vidím před sebou raněnou srnu. Žalobné její oči. Bojím se, že chybím, že zvíře poraním a raději nechám tak. Měl byste jen tu zlou zvěř zastřelit. A ty dobré zvířátka nechat, těch je škoda ozval se Lvilím, který skoro sezel. Ono není žádné zvíře tak dobré, aby nebylo zlé, jako zase žádné není tak zlé, aby nebylo dobré. Jako to u lidí bývá. Je to mílka. Když myslíme, že to zvíře, které má hezkou, mírnou tvář, musí být také dobré a které se nám nelíbí, že je zlé. Tvářka. Je mnohli lářka ve světě. Bývá to tak, že člověk to, co se mu protiví, co ho nedojímá, snáze oželí. Ani tak nelituje, jako to krásné, co se mu líbí, a proto bývá mnohdy k onomu nespravedlivý. Byl jsem jednou před popravou dvou zločinců v radci. Ten jeden byl krásný člověk. Druhý ale byl ohizný, nevlídný, divoký. První zabil svého kamaráda, poněvadž měl domnění, že mu svedl milou. Druhý byl rodič z naší krajiny. Šel jsem k němu, když už byl odsouzen do žaláře. Abych se ho zeptal, nepřejeli si čeho vzkázat domů, že bych mu to milé rád vyřídil. Podíval se na mne. Divoce se zasmál, pak začal se hlavou a povídá. Já? Vzkázání? Pozdravení? Komu? Já neznám nikoho. Odvrátil se ode mne, položil tvář do dlaní, a chvíli zůstal tak sedět. Pak vyskočil, postavil se se založenýma rukama přede mne, ptaje se. Člověče, uděláš mi očtě požádám? Udělám, milé rád, povídám. A podal se mu ruku. V tom okamžení ležela v jeho tváři taková přenáramná bolest, že bych pro něho byl udělal všecko. Tvář jeho ztratila všecku odpornost. Jen útrpnost zbuzovala a účastenství. Musel se mi dobře nahlédnout do srdce, poněvadž mi ruku prudce popadl, stiskl a pohnutým hlasem pravil. Kdybyste mne byl před třemi lety, tak to ruku mohl podat, nebyl bych. Proč bychom se nepotkali? Proč by mne potkávali jen lidé, kteří mne v prach šlapali, kteří si z mé tváře posměch tropili? Kteří mě pelínkem a jedem krmili, matka mne nemilovala, bratr mne vyhnal, sestra se za mě styděla. A ta, o které jsem myslel, že mi nemá ráda, pro níž jsem život nasadil, za jejíž jediné milé usmání, modré, s, modré s nebe bych byl strhl, po níž mi tolikrát by, líto bylo že nemám deset životů, abych je obětoval za její lásku, tak ta si jen blázny mne nedělala. A když jsem chtěl slyšet z jejich úst, co si všichni povídali, vyštvala mne ze dveří psem. A divoký ten člověk plakal jako dítě. Za chvíli se cel seze, vzal mne za ruku a tiše doložil. Až přijdete do maršovského revíru, jděte do divokého dolu. Nad propastí stojí osamělý smrk. Tomu doneste moje pozdravení. A těm dravým ptákům, co okolo něho lítají. A těm vysokým horám. Pod jeho větvemi spával jsem celá léta. Jemu jsem řekl, co nikdo neví. Pod ním nebyl jsem takovým bídným lazarem. Byl jsem, zamlčel se. Sedl si zase na lavici a víc nepromluvil, ani na mne nepodíval. Odešel jsem s lítostí od něho. Lidé láli, proklínali toho ošklivého, že zaslouží smrt, že mu lotroství s očí kouká, že nechce ani kněze, ani nikoho jiného vidět, že na lidi jazyk plazí a že jde k smrti jako na posvízení. Toho krásného litovali. Drali se o písničku, kterou složil v žaláři a každý přál, aby dostal milost, protože zabil jen ze zážárlivosti kamaráda. Ten ale, že z pouhé zlomyslnosti děvče zastřelil, které prý mu nic neudělalo a že zabíjel lidi, tak soudí každý podle svého citu. Kolik hlav, tolik smyslu. Každému oku je věc jiná, proto také je těžko určovat, tohle je takové a nesmí mít jinaké. Bůh jedině zná svět. On nahlíží v nejtajnější skrýše lidského srdce a soudí je rozumí mluvě zvířat. Před ním je světlý kalíšek každé bylinky. On zná cestičky každičkého brouka. Šum větru řídí se jeho rozkazem. Vody proudí, kam on jim vykázal cestu. Myslivec se zase odmlčel.